Kdo tedy podřezal ty stromy, pane doktore? No, to bych od vás rád slyšel. Kdo podřezal ty stromy? Já. To tedy znamená, že jste ji vraždil? Ne. Kdo tedy vraždil? Povím vám pravdu. Ano, to je správné rozhodnutí. Jak to bylo doopravdy? Tu únorovou neděli byl u nás strýc Gzas. Strašně se s tátou hádali až do večera. Strýc zlomyslně tátovi prorokoval, že ten soud prohraje a přijde o všecko. I o ty peníze, co se o ně léta přeli. Když už byla skoro noc, odešel. A my jsme zůstali sami. Matka byla z toho všeho tak unavená, že mi dala večeři a šla spát. Zůstal jsem v kuchyni s otcem sám. Pokoušel jsem se něco dělat, ale nemohl jsem se stejně soustředit. Otce jsem si nevšímal, jen vím, že byl divně tichý, zadumčivý, uzavřený do sebe. Takový býval v pohádkách se strýcem každou neděli. Vlastně jsem tedy ani nepostřehl, kdy odešel. Ztratil se někde v domě a po chvíli jsem slyšel výkřik. Byla to matka. Běžel jsem do ložnice rodičů. Spatřil jsem tam obraz jako z apokalypsy. Maminka ležela přes postel. Nad ní stál otec, divně se kýval. Zdálo se mi dokonce, že se usmívá. Byl jsem ohromen. Tehdy mi otec najednou řekl, musel jsem to udělat, nebudem už v tomhle zlým světě žít, ani ty nebudeš žít, neboj se, nenechám tě tu. Teď jdi a znič stromky, nic živýho tu po nás nesmí zůstat. Jdi. A já poslechl. V zahradě mě brzo opustili síly a tu ke mně přišel otec a řekl, vidím, že už nemůžeš. Nebudu tě dál trápit, dodělám to sám. Pojď, skončíme to. A ty si odpočineš, oba si odpočinem, bude nám dobře, jako mamince, pojď. Pojď. Až mi podal zahradnický nůž. A najednou se ve mně všechno zlomilo, když jsem se díval na šíleného otce. Řízl jsem se do obou zápěstí a do krku. Dřív, než jsem mohl pocítit bolest, ztratil jsem vědomí. Jen na okamžik. Náhle jsem padal do vlhké tmy a chlad vody mě na dobro vzpamatoval. Když už mi svítala naděje, byl to otec. Vynořil se vedle mě z vody. Bylo to děsné. Sevřel mi ruce kolem krku a táhl mě sebou dolů pod hladinu. Pral jsem se s ním jako šílený. Nakonec jsem se ho zbavil. Dostal konečně úplně vysílený ze studny ven. Viděl jsem, že je všechno ztraceno. Dům hořel. A v něm hořela i moje mrtvá matka. Ani nevím, jak jsem se dostal z mrtvé zahrady. Přelezl jsem zeď, to si pamatuju. Proč jste potom vypovídal nepravdu? Proč jste si vymyslel toho neznámýho vraha? Strýc, ke kterému jsem té strašné noci běžel, to na mě chtěl. Potrestejte mě. Prosím vás o to. Potrestejte mě. Za co? Člověče nešťastná. Vždyť už vás osud potrestal dost.